자, 해리포터 먹고 나왔어. A my jsme si říkali, že sem chodíte telefonovat. Proč sem? Ale fakt lepší bilance než mě. Takže když jsem tam jako stála s těma jako mírně nazelenýma vlasama a dlouhých šatech, tak jsem říkala, jestli mi radši nevyhověli kvůli tomu, že se báli, že za...